Hezký podvečer, vítám vás u dalšího premiérového vydání pořadu Na slovíčko. Čech, který dovedl k dokonalosti umění z písku. Jeden z novinových titulků, které se týkají mého dnešního hosta Radovana Živného. Ahoj Radku, já tě vítám ve studiu. Ahoj, dobrý večer. Já musím říct, že my jsme spolu kdysi studovali španělštinu, ale ty teď spíš používáš portugalštinu, pokud se nepletu. Jo, posledních 10 let spíš tu portugalštinu, i když přes Španělsko často jezdím a někdy tam jako pracovně se zdržím, tak tam tu španělštinu. Proč zrovna Portugalsko je takovým tvým druhým domovem? Proč jsi se usadil tam právě? Já jsem se tam dostal poprvé v roce 2003 a nějak se mě tam hrozně zalíbilo, hlavně to klima, že jo? Je to blízko Afriky už a je tam hodně slunce většinu roku a taky ten oceán, takže jsem se tam tak nějak, začal jsem tam hodně jezdit. A tam tě napadlo pracovat s pískem, nebo už ta myšlenka třeba vycházela odsud z Čech? Ne, s pískem už jsem pracoval vlastně řadu let předtím. No. Vlastně s pískem jsem začal pracovat někdy v roce 97 právě ve Španělsku na plážích. A do toho Portugalska, tam jsem se dostal už jako zkušený pískař teda. Když se podíváme na to, co jsi vystudoval, tak v Brně jsi studoval obor výtvarná výchova a angličtina, takže asi jsi měl náběh na to stát se pedagogem, ale ta cesta se ubírala úplně jiným směrem. No, já jsem ten náběh měl, ale pak to z toho úplně seběhlo, z toho náběhu, protože vlastně tu školní zkušenost jsem si udělal během civilní služby v jedné brněnské škole a pak už tak nějak mě to unavilo a utekl jsem právě na pláž do Španělska. Jo. A jinak na té vysoké škole v Brně na Pajdáku jsem studoval výtvarku s tou angličtinou a v té výtvarce vlastně jsem se soustředil hlavně na grafický design, který jsem studoval u Vítězslava Švalbacha v ateliéru grafického designu. Abychom řekli, co teď tvoříš, tak není to právě jenom vlastně to umění z písku, které jsem uvedla v samotném úvodu, protože teď konkrétně si ve Žďáře kvůli tomu, že si tu měl výstavu 100 let poté, která nedávno skončila. Pojďme si k ní něco bližšího říct a já možná v tuto chvíli ještě poprosím i režii o nějaké ilustrační obrázky. Ano. No, ta výstava skončila vlastně tuto neděli, byla relativně krátká, trvala jenom 2 týdny, kdy mě vlastně Kultura Žďár nad Sázavou, která to celý zaštítila tu akci, tak mě tam umožnili na ty dva týdny vlítnout do toho prostoru docela narychlo. My vidíme, že to jsou vlastně prostory staré radnice ve Žďáře nad Sázavou a možná můžeme i komentovat, co všechno tedy vidíme na obrazovkách a co mělo být vyzněním té výstavy. Jo. Já jsem na tu radnici dovezl spoustu hliníků. Jak vidíte, tu výstavní síň se vlastně zabalilo a alobalu celou. Všechno tam je v barvě hliníku. Výstava samotná se jmenovala 100 let poté. A já jsem se vlastně snažil celou tu výstavu natáhnout na datum 5. ledna, teďka 2016, protože při svém studiu umělých úprav klimatu, což mě zajímá už řadu let, tak jsem narazil na datum 5. ledna 1916, kdy vlastně Američan Charles Hatfield ovlivnil počasí chemickou cestou v San Diego tehdy a podařilo se mu znásobit deště právě nad San Diegem a to s katastrofálníma následkama. Jo? Tam pak byly povodně a 20 lidí mrtvých a obrovský záplavy a škody na majetku. A mně právě přišlo jako tady to výročí století, protože to jmenuje 100 let poté, tak mně to přišlo jako výborná příležitost široké veřejnosti připomenout, co se děje s atmosférou, jo, umělý úpravy klimatu, ovlivňování počasí a tak dále, protože když o tom s lidima občas mluvím, tak na mě zírají, jakože mluvím o science fiction, jo, a přitom to jsou věci vlastně, s kterými se experimentuje už 100 let. Jo. A nebylo to tedy vlastně jenom o tom ukázat tvoje umění, ale právě, že to mělo i takový ten hlubší podtext. No, ono vlastně nešlo vůbec o umění. Ono šlo spíš o tu myšlenku a spousta lidí, co mě zná jako sochaře z písku nebo třeba ze dřeva poslední dobou, tak byli zklamaní, že tam přišli a uviděli tam prostě jako lepku s hliníkovýma páskama a ty figury z kašírovaného papíru natřený hliníkovou barvou. My tady právě máme nějaké ukázky, tak to je možná zajímavé. Já bych ještě vysvětlil ten hliník, jo, pořád říkám hliník,
protože vlastně hliník je jedním z prvků, který se často používá právě při úpravách klimatu, jako v celosvětovém měřítku, jo? Protože se často používají těžký kovy, jo? Hliník, bárium, strontium, kadmium, mangan. Všechny tyhle ty prvky se často objevují právě ve spadech z letadel, že jo? A jsou nebezpeční pro naše zdraví a pro celý ekosystém, takže proto mě to jako hodně štve a dělám do toho teda. Takže já si z těch prvků vybírám ten hliník, protože se dobře výtvarně zpracovává, jo? Takový fotogenický. Mm-hmm. A v podstatě, když tady vidíme tu postavu, tak ta by taky vypadala, že by byla hliníková, ale vlastně z toho kašírovaného papíru. Z hliníku není, ona je lehoučka, mm-hmm. jo? To je Vojta, můj synovec. A jak je to z papíru, no. Jak vznikl Vojta v takové podobě? Já jsem na tyhle, tam vlastně byla celá rodina těch lidských figur reálných, který vlastně symbolicky znázorňovali to, že jmenovalo se to Na zahrádce, byl titul té sochy a všechno tam bylo právě z hliníku a ty lidi se dívají nahoru na nebe, z kterého se právě snášejí ty nanočástice neviditelný těch těžkých kovů a těch chemických látek, že jo, a všechno to do nás prostě penetruje do těch nervových soustav a dělá to nám tu neplechu, no. Takže vlastně jsem odlil reální figury a to dítě vlastně modelem byl Vojta, můj synovec, tady padá. Teď padá. Tak vlastně byl hodně odvážný, protože byl napřed zalitej od hlavy až k patě do sádry, že jo, po kouskách. A pak jsem z něj tu formu stáhl a ten papír jsem do toho kašíroval. Je to kombinovaný teda s polyuretanem. Mm-hmm. My jsme viděli v ukázce, že to nebylo jenom o té samotné výstavě, ale měl si tam i programové zpestření kulturní a taky nejen tak ledajaké. No, jako mě je jasný, když se bavím prostě s výtvarníkama, s kolegama po celém světě, tak každý ti řekne, že dneska na výstavě nikdo nejde, jo? Což je fakt. Takže já jsem se snažil tu myšlenku tak nějak dostat do podvědomí té veřejnosti co nejvíc. A proto jsem vlastně tu výstavu jako takovou obohatil tím pravidelným kulturním programem, hlavně hudebním teda. Měl tam teda i Roman Bukáček přednášku jeden sobotní večer, za což mu děkuju. Ale vlastně ta páteř té výstavy, to byly ty hudební programy, které neustále teda k mému překvapení tu radnici naplňovali novejma a novejma lidima. Někteří lidi přišli třikrát na všechny ty tři soboty. Jo. A v rámci těch koncertů tam vystoupila Terra Ignota, což je rocková legenda pražského undergroundu. Přijela Vladi Vojnalačia, což je jako stálice alternativní hudební scény. Dnešní. Která se ale taky angažuje v podobném duchu jako ty. Ona se hodně angažuje, ona tam právě, Pepík s ní natáčel rozhovor v šatně a ona se tam vyjádřila v tom smyslu, jakože my jsme ty bojovníci za ty věci, které třeba moc lidí nezajímají a nás to zajímá a snažíme se to dostávat do toho podvědomí. Takže jsem měl strašnou radost, že Vladi Vojnalačia prostě přijela do Žďáru a podpořila tu akci svým vystoupením se skupinou Vladi Vojsko, která hodně taky valí do těchto věcí kontroverzních a vyjadřuje se k tomu na poli umění. Já v tuto chvíli ještě, abych nezapomněla, se obrátím na diváky. Pokud máte na Radka Živného jakýkoliv dotaz, tak můžete posílat ať už e-maily nebo SMSky na kontakty uvedené na vašich obrazovkách. No a my jsme zmínili, že výstava teď poslední 100 let poté právě skončila, ale ty si ve Žďáře vystavoval už v roce 2006 a my máme z toho z archivu pěknou reportáž, takže poprosím režii v tuto chvíli. O tom, že máme ve Žďáře velmi talentované umělce, rozhodně není pochyb. Tentokrát si pro nás připravil netradiční vernisáž na staré radnici místní umělec Radovan Živný. Stará radnice ve Žďáře nad Sázavou je typickým místem pro výstavy různého umění. Avšak pro písečnou sochu je toto místo opravdu neobvyklé. Písečná socha od 33-letého umělce žijícího v Portugalsku je postavena z kopaného písku vendolí a to bez jakékoliv větší pomoci. Písek je napřed potřeba dostat na místo určení. Jsem ho kolečkem dostal do radnice, navozil. Potom se písek vlastně upěchovává ve formách. Ty formy, ty jsou odnímatelné, tak se otevřou, tak dostanu hotový blok, z toho už se pak vyřezává ta daná socha. Jak nám Radek také prozradil, postavit umělecké dílo ze 3 tun písku není vůbec snadné, a to jak po časové, nervové i finanční stránce. Tady přivezli 5 až 6 tun, já jsem z toho nakonec použil jenom 3 tuny, protože jsem měl trochu obavy kvůli nosnosti podlahy. Přestože Radek tráví většinu času v zahraničí, na Vysočinu se vždy rád vrací. Socha se nazývá nebo inspirována tématem návratu, to znamená, nebudu moc prozrazovat,
bude znázorňovat návraty všeobecně, konkrétně pak třeba i ty moje návraty tady na Vysočinu ze zahraničí, protože trávím spoustu času po venku. Celá stavba byla završena spolu s fotografiemi dalších písečných skulptur vernisáží v prostorách staré žďárské radnice. Tak my jsme viděli reportáž z roku 2006. Byla to, tuším, jedna z prvních tvých výstav tady ve Žďáře. No, z těch větších a náročnějších na přípravu. Mm-hmm. Když si řekneme vlastně, jaké to je pracovat venku a pracovat někde uvnitř, co je pro tebe lepší, když tedy se držíme konkrétně toho písku? Jo, tak k tomu písku samozřejmě jednodušší logistika je dělat to venku, že jo, protože se nesnažíš nacpat ty tuny písku někam nějakýma malejma dveřima dovnitř do místnosti. Takže jednodušší je většinou pracovat venku, že jo, kdy je prostě příjezd pro kamion jednoduchý a třeba může ta mechanizace se nějak pohybovat kolem toho. Na druhou stranu, když se ta písečná socha dělá někde v interiéru, tak zase nezmokne, jo, protože ten déšť to je vlastně nepřítel číslo jedna. Takže když už ten písek je připravený k práci vevnitř, tak pak už zase jako ta práce jako taková je hezčí vevnitř, teda, že člověk nebojuje s počasím. Když se právě zase dotknu těch materiálů, s kterými pracuješ teď nově, ať už je to dřevo, nebo i ten hliník, nebo jakékoliv jiné kovy, a právě ten písek. Není u písku pro umělce trošku demotivující, že strašnou dobu trávíš tím vytvořit nějakou krásnou sochu a že uvidíme některé tvé práce, které skutečně asi nebyly hotové za 2 hodiny a pak do toho zaprší a ta socha už není. No tak jako tady to mě vadilo třeba na začátku, nebo jsem se tím zabýval, že jo, tak jsem to hodně fotil, ty první věci, teďka už moc ne, protože vlastně za ty léta si člověk na to zvykne a vlastně je to součástí té tvorby samozřejmě. Jo. Takže dneska spíš s tím pracuju, s tím faktem, že písek je efemérní, je to pomývej materiál, že jo. Takže naopak se snažím s tímhle faktem pracovat a dělat z toho třeba věci, které tak nějak, dejme tomu z části filozoficky nebo nějak konceptuálně, prostě pracují s tím pomývým materiálem, jo. Hledám tak nějak specifika právě tohle materiálu, protože je zvláštní ve srovnání s kamenem, se dřevem. Dřevo dělám hodně poslední 3 roky. Takže a lidi pořád jako na té mý práci přitahuje právě ten písek, kolikrát už nechápu proč. Jo, a právě to asi tím, že to spadne po pár dnech, jo, nebo že to prostě křehký, připomíná to asi tu naši pomývost tady. Možná bychom se tedy mohli podívat na nějaké fotky teď tvých posledních prací. Uvidíme tam, jak ty písečné. Možná můžeš komentovat, co konkrétně tady vidíme. No, tady to byla taková komerčnější práce. Dělali jsme nějakou holandskou historii, prostě holandský mistry v Hágu. Takže tady vidíte takový větší portrét Rembrandta, že jo. Tohle to je z letošního, nebo vlastně už z loňského roku v Dánsku. Tam zase jako téma byl středověk, tak já si nikdy neodpustím nějaký přesah prostě do současnosti. Takže to byl komentář k té dogmatické víře jako té katedrály. Jo, tady už je záběr na jednu vlastně betonovou sochu, což je spíš výjimka v mý tvorbě. Tohle je v Portugalsku na jednom kruháči, 5metrový pomník rybářům. Vlastně tam každý rok zemře x rybářů na moři, že jo. A tadyhle to už jsou ty novější věci abstraktnějšího rázu, písečný právě. Tady to je příklad té abstraktní pískové sochy, kam až dotažení do extrému, jo? To je už hodně jílovitý písek. Tady to je první socha, která se zabývala tématem umělého úpravy klimatu, jmenuje se to Krása chemtrails. Tohle to je další taková abstraktnější věc, která pracuje s hodně jílovitým pískem. Taky, jo, tohle to je písek dotažený prostě do extrému, tohle se z plážového písku neudělá. Když mluvíme o tom, že některé ty věci děláš tedy na zakázku, protože musíme tedy zmínit, že se touhle tvorbou živíš, že to je zkrátka tvoje práce. Do jaké míry dokážeš vzít práci, která úplně by nebyla třeba blízká tvému naturelu? Dokážeš to a nebo do jaké míry máš nějaké vlastní korekce? Dělám to jako vlastně značnou část té píseční tvorby, to jsou komerční zakázky, které musím dělat pro to živobytí, že jo, zaplatit účty a tak dál. A
bohužel menší procento jsou ty věci umělecký, nekomerčního rázu, kde prostě člověk už si jde po té myšlence, po tom svým konceptu a může udělat to, co chce. Třeba v tom dřevu nebo v železe, který jsem se Štěpánovskýma slévárnama dělal nedávno, tak tam jsem vyloženě si dělal, co jsem chtěl, že jo, a bez nějakých limitů finančních. Dívám se, že nám došel dotaz od diváka, co je vaše nejpovedenější socha? Dokážeš říct? Tak asi to bývají ty poslední vždycky. Člověk má lepší vztah k těm posledním, že jo? A samozřejmě já to říct nedokážu, protože těch soch už bylo nebo je tolik, že... A počty by si věděl? Vůbec ne, jako ty pískový nepočítám, to jako nejde spočítat, no. To je moc. Těm oblíbeným sochám, no, jsou to ty konceptuálněji laděný. Třeba v Kuwaitu jsem měl takový oblíbený kousek, kde jsem do písečné sochy zakomponoval sud od nafty. Jo. Tam se jim ty sudy válely všude, že, takový znak té země petrolejářský. A mě napadlo prostě ten sud, ten symbol té petrolejářské země zakomponovat do té písečné sochy. A dokonce to vyzývalo lidi, aby tam vhazovali svoje komentáře a přání, takže to byl takový vlastně koncept. Já myslela svoje peníze. Peníze ne. To... Takže to byla jedna třeba z těch oblíbených z nedávné doby. No. Kde nejradši stavíš sochy? Další dotaz od diváka. Kde nejradši? V teplých zemích. Mm-hmm. A hrozně jsem si užil tu žďárskou výstavu, kde byl vlastně hrozně bezprostřední kontakt s těma divákama, protože jsem odsud, jo. Takže lidi tam za mnou chodili jako s hrozně příjemným a přímým vlastně feedbackem, s tou reakcí zpětnou, jo. Hrozně pozitivní na jedné straně, kdy říkali, jo, o tomhle tady nikdo nemluví otevřeně a byli rádi, že o tom někdo něco řekl na veřejnosti, až po takový ty skeptický, což jsem strašně rád, že to zase lidi jako neberou jako danou věc, že o tom přemýšlejí, že jo, což je v pořádku samozřejmě, že to podpoří k vyhledávání těch faktů teďka třeba na internetu, filtrování informací, tvoření si vlastního názoru, že jo, to je strašně důležitý, aby lidi přemýšleli, že jo. A až k těm negativním, kdy lidi řekli, jako já jsem přišel na výstavu, protože jsem slyšel, že se Radek zbláznil. Jako jo. Když mluvíš o tom, jaké jsou reakce, jsou třeba některé země, kam přijedeš vytvořit sochu z písku a ti lidé ještě tohleto umění neznají? No, těch zemí už moc není, protože přes ty televizní média, přes internet se to natolik, že jo, probírá, že těch zemí, kde se ještě nedělal nějaký písečný festival nebo soutěž, je vlastně málo. No, jako třeba východní Evropa, tam to ještě moc nejede. My jsme tady u nás v Československu dělali pár projektů v posledních letech. Příští rok vlastně chystáme zase vnitře, tam už jsme dvakrát dělali projekt a tam děláme hodně zajímavou výstavu, vlastně vyloženě nekomerčně. Je to teda v komerčním nákupním centru, ale to vedení tam je natolik volný a natolik liberální, že nás tam ten manažer dává nám úplně volnou ruku, takže jako art direktor tam si zvu sochaře, který mají co říct a vím, že tam udělají dobrou sochu a ty lidi to zase bude nutit k zamyšlení a tam bývají dobrý akce. No. Dále se diváci ptají, kde bereš inspiraci? Všude možně, no. Inspiraci studiem různých věcí ze světa. Poslední dobou mě strašně zajímá, co se děje ve světě, že jo, prostě civilizace tak nějak dospívá do hrozně špatného bodu, že jo, budeme řešit, minulý století bylo stoletím ropy, že jo, války o ropu a tak dále, tohle století je stoletím vody, že jo, začíná se bojovat o vodu, začíná ubývat vody, že jo, různý ty korporace od Coca-Coli po Nestle začínají skupovávat zdroje vody, že jo, po světě. Lidi to ještě nechápou, kam to vede, že jo, ale právě tím, že já hodně cestuju, tak chápu, v jakém měřítku se to odehrává, že jo. A do značný míry, nebo vlastně jak žijeme v tom systému, tu iluzi, té svobody, že jo, nežijeme žádnou svobodu samozřejmě, žijeme v bublině. O tom je teďka probíhá hrozně zajímavá výstava v Praze, nevím přesně kde, jmenuje se to Nádherný nový svět, že jo, Brave New World, jako parafráze Huxleyho. Takže jako výtvarníci se tomuhle tématu vypadá to hodně věnujou čas od času a je to dobře, protože lidi, že jo, nalepený na televizích vůbec nechápou, kam svět jako směřuje, že jo, tak tohle je jako velikou inspirací v posledních letech pro mě. No. Diváci jsou hodně zvídaví. Jedna taková možná otázka trochu na tělo, co rodina, děti, dokážete si při vašem životním stylu představit? Jo, určitě, no. Jo. A kdy to bude? Kdy to bude? Jo, takhle, já jako rodinu mám a mám přítelkyni a tak nějak, jo, všecko v pohodě, tak nějak
Jde to zvládnout všecko? Dívala jsem se dokonce, že si spolupracoval i s Luďkem Lopourem, tady žďárským, a ilustroval si jeho knihu, což je taky jedna z aktivit, o které možná diváci tolik neví, jak na tu spolupráci přišlo. My jsme vlastně udělali dvě knihy, takže nevím, kterou myslíš. Teď jsem myslela tu o žďárských veteránech. Jo, to je ta poslední. Ale vy jste vlastně společně ještě napsal dělali ty žďárské legendy pověsti, a pověsti. Ano. Ale vždycky tento schéma je stejný. Vždycky k tomu dojde tak, že Luděk zavolá nebo pošle e-mail a řekne, že potřebuje rychle ilustrace, že jo? Takže já to rychle vždycky, ale pokud se nepletu, byly černobílé a teď byly i barevné. No, i poslední to byly akvarely kombinované jako s pastelkama. To bylo pro ten zdar, pro ty veterány právě, no. Takže vždycky tam je nějaký nápad, že jo, a vždycky na to je klasicky málo času, jako na všecko, že jo, v tom dnešním životě. A vždycky to dáme hrozně dobře dokupy a ke spokojenosti všem okolo a naší vlastní, že jo. A pak jsme rádi, že máme zase knížku a nějaký společný projekt, protože pak nějak ohledně toho víc komunikujeme a zase jsme víc v kontaktu, což během roku třeba nejsme. Tak Radku, my už se teď blížíme k závěru dnešního pořadu, tak pojď ještě říct, co tě čeká v nejbližší době. Žďár teď asi na nějakou chvíli opustíš. No, Žďáru nechám pokoj. Žďár jsem teďka zaneřádil viníkem a tak nějak jsem to tady moc okupoval. V plánu teďka, jak jsem říkal, v té Nitře děláme příští léto tu výstavu z písku, hodně zajímavý to bude, takže tam bych doporučil návštěvu. To bude vlastně červen, srpen, tam asi otevřený pro publikum. A jinak v Portugalsku mám rozdělaný projekt s irským bubeníkem Martinem Hughesem. Budu dělat výhledové sochy, na který on bude hrát jako na bicí nástroje. Takže a ty sochy zase budou vlastně jistým způsobem odrážet vývoj planety a společnosti, takže to je jako ekologicky zaměřený taky svým způsobem. Tak tam bychom taky doporučili návštěvu. No, určitě. No. Mým hostem, dámy a pánové, dnes byl Radovan Živný. Radku, díky za to, že jsi přišel do studia, že jsi sem vážil čas a zase doufám, brzy tě uvidíme třeba tady ve studiu Televize Vysočina. S vámi, milí diváci, se loučím a zase příště se budu těšit na viděnou.